Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování ze série Kočovnicí a mapy Peger Slibno. Samozřejmě je tady se mnou Jarin. Nazdar. A jedeme tandem po stříku. Ať to máme rychle s sebou, takže pozapínat. A jedem tempomaty zapnout. Používáme to teda s tím systémem detekce plevele, takže vidíte, že to pěkně stříká jenom to, co má. Tak, to by bylo. Doděláme plevel a půjdeme se podívat ještě na něco dalšího, nějaké poklizení, je toho potřeba. Ale nějak tam ji nechávám. Místama. To nevadí. Když se podíváme na mapu, mapa to bude pod čím? Pod Precision nebo ne? Plevel, tady. A tady je taky pásek. Už jedno. To je detail. Ale tady jsem vynechal, tyjo, celkem dost. V tom rohu, to nevadí. Hlavně důležité je to, že to bude z větší části postříkáno. Funguje to pěkně, vy co to neznáte, tak to prostě najde plevel a tam to jenom foukne. Tady zezadu to normálně nejde vidět, Jarine. Co nejde vidět? Že to stříká, tu plovel. Když se dívám zezadu... No, však právě taky, no. A když se dívám ze předku, jak to vidět jde? Jsem tady hodně vynechal, sakra. Mi to nějak ujelo. Nevadí. Ty vole, to jsi vynechal, ale pěkně. Ha. Prej trochu, když metr pade. To ne. No právě, já jsem byl ujetej, víš, jak, o víc jak 2 stupně. No, to já se to snažím tak nějak držet na těch 270. No jakože já jsem to nastavil na 270 a pak jsem se nedíval, jedu a pak najednou vidím mezera, podívám se a 272. Ještě tak vydrž chvilku. Já si tady přijedu. Nevím, pojedeš to opravit nebo seš na to? Potom ne. Dobrá. Tak hodíme 90 na druhou stranu a jdem. Já to tady radši budu trochu víc překrývat, aby pak, jak to bude uhýbat, tak ať se to dosrovná. Jenom pro ukázku ukáž, kde to je. Jsou to tady ty rozprašovače. A jediný, který to umí, je tady ten Power Spray od John Deere, musíte si nastavit samozřejmě CN Spray a tohle dá ten detektor. Takže takhle, jinak to nejde, jakože by to byl nějaký mod nebo bylo to naše. No, kus pole hotového. Jde to tady tím velice rychle. Tam jde úplně vidět na těch kolejích, jak kličkoval jsi. Ako zajac. Před myslivcama. V polu. Ale ono je zajímavý, jak je ten náklon pole, jak se třeba dělá svah, tak tam to vždycky uhne. Hele, tady už taky jedu. Jo, jako hodně na hraně. Nevím, kolik překrýváš za mnou. Překrývám, neboj. No já tady musím totiž uhnout dost. To bylo to místo, kde to uhlo tobě a... Teďka jsem to tady musel o 2 stupně uhnout já. Jo, to by ti mělo vyjít, když se tak dívám. Bčkem to vypnem. Chytnem s ostrom. Klasicky. A najdeme někde sem, hle. Ty krávo, a to zežere výkonu. Plácnem si. Ano, přesně.
Jak na štafetě. Jako když předáváš štafetu. No. Je to divný, že to fakt nevykresluje ten efekt postřikování, když se dívám takhle z toho zadku. Je tam něco rozbitýho, opět. Tak, teď už to snad nějakým způsobem srovnáme. Překrývám radši víc, ať to neudělá nějaký problém. Jinak to mě se dá, že se šeřuje čím dál rychlejc. Ono taky záleží, z kterého směru se dívám, že když si dělám takhle, to je lepší, o to, na to slunko takhle už mi přijde, že je větší tma. Jo, tohle jsou nějaký ty, já nevím, to jsou ty přídavné senzory, které pak detekují plevel. Hodně to šetří, začínal jsem, měl jsem 58%. Myslím, mám 53. Vidíte, kdybych měl 2000 na začátek, tak mám půl skoro 18, takže 200 jsme vyplýtvali. Je to dražší na pořízení, ale myslím si, že mě to takový 4 pole, tak se vám to vrátí během chvíle. Tak, jady na někdo prolískal? Mhm, přesně tak. Pořádku. Já jsem teďka vypotřeboval 100 litrů herbicidu. Jo? Jo. Já mám, jestli se... No já nevím totiž, jestli jsme ještě něco měli. Je možné, že jsem toho měl vlastně víc, protože nějaký drobný byly asi na farmě a 2000 jsem kupoval. Si plácnu se stromem, klasicky, ano. Tady si plácneš se mnou. Tak, přesně. Jen tak něžně. Bylo velice něžné. A jdeme dál. Tohle. Tak já to třeba nevidět, ten postřik. Jestli to není tím, jak jedeš proti slunku, to nevykresluje. Teďka to vidět jde. Je to možný, no. Já to vidím i u tebe, i u sebe teď. Ale když jedeme proti slunku, nebo na druhou stranu, tak to za boha vidět nejde. Je to divný. Je to rozbitý. Obkroužíš to celý, Jardo, nebo jak? Jo, bydu to jednou. Hodné, hodné. Co druh. No. Jinak byl tam nějaký dotaz, jestli už víme o nějaké mapě další, nevíme. Samozřejmě to ještě tady nějaký video bude a ty mapy přibývají, takže to se spíš rozhodnem, až to bude aktuální. Třeba Jarda najde nějakou dobrou třeba mapu. Zase by to chtělo nějakou změnu, teďka děláme hodně zvířata, pak by to chtělo nějakou zase jinou změnu. Uvidíme, co tam přibude na crossplay za módy a podle toho taky se budeme rozhodovat. Bych si já s tebou plácnout, jenomže já to neodhadnu tady, kam najet. Já jsem to tady taky neodhadl nějak. Jak to? Nevím, ej, co dělám? Jakože ti to, jo, jako ubíhá, jo, mimo. Pohodě. Podíváme se, jak sám točíš. Šonka za tebou. Ej, zas o kousek. Musí si najít podle kolejí, o jednu stopu vedle. Jak to dělám já, vždycky se řídím podle toho, když vidím, kde je to kolej. No tady to vlastně nejde vidět, aha. To už tady nejde vidět.
Jinak, když se podíváme schválně na environmentální score, tak tady máme 89. Chybí nám akorát hodnota pH, což je blbost, protože jsme hnojili. Je to tak. Teda vápnili jsme, že jo, tohle polo, jistě. A úprava půdy. Aby jsme museli zase zorat, nebo... No, já už to dojedu. Tak já budu trochu překrývat víc teď. Hele, já udělám tady ten rožek. Ty právě nemusíš překrývat, protože... Jo, pak... Budeš překrývat až na koncu. Jo. V pohodě. Tak. Jo, dobře jsi mi vytočil traktor. A i traktor? Se na měl 272, na jen skočil na 276. Takže jsi mi čukl i s traktorkem. Fakt, tady to není vůbec vidět, jste fakt proti tomu slunku. No, tak tady vynechávám jako prase. Blbě se s tím couvá nějak, jak vidím. Hodně blbě. No, ty bys měl radši překrývat za mnou teďka. Však už jedu směrem na tebe. Je to prostě na prd, jak to nevidí člověk. Proti tomu slunku. No, tady by to mělo vzat komplet. Když tak potom Jarda projede tam ty nějaký místa, co jsme vynechali, nebo jak to pojedeme vrátit a... Začneme dělat nějaký práce, možná to pustíme rovnou na ráno, uděláme zvířata a příště se můžeme rovnou prodat. Pustit na to prodej siláže, kvůli té ceně, možná už bychom si mohli naložit vlečku, uvidíme. Nebo ne vlečku, co to máme, ten přepravník na balíky. Jak tam zůstávají pěkný fleky. Zajímavý je, že tu plevel, co přejedem, tak zmizne úplně. Kolama. Možná by se dal za válec. Nevím, no, jestli, teď jsem to chtěl říct. Jestli by to nezničilo tu plodinu teda za A, ale možná by se to dalo likvidovat válcem v téhle rané fázi růstu. Třeba to má někdo odzkoušený, dá nám vědět, jestli to funguje nebo ne. A neskoušeli jsme to třeba už? Kurně, já si nejsou vědom, jestli jsme něco zkoušeli válcema. To bych kecal. Nebo za 30 traktorů a jezdí těsně vedle sebe, že ještě? To by šlo taky, no. No a rozjezdí tu plovel, prostě. Neekonomické, ale šlo by to. No máme téměř hotovo, tak jako Jarine, já už asi můžu dorazit tady ten rožek sám. A ty můžeš jít dodělat tam ty... fleky, co nám zůstaly na začátku. Okay. A pak jenom vyhodíme herbicid do tam v boudě, nebo dáme to na plochu a pak to tam dovezeme vidlema do vnitřku. No vlastně, aby se to naspawnovalo někam, možná kam nechcem. Co u vás to tím taky není? Tak jednoduchý, jak se zdá.
Máme hotovo. Téměř, no. Podle kolejí si to může spočítat, kolikrát jsme to jeli, to pole. Ale moc z toho nebude. Jelíme to... Ať si zbytečně neplácnem. Tak to radši rozložím, stejně se potřebuji posunout mnohem dál. Tady už máme hotový obratě. Takže až sem. Jo, tady bychom se akorát si tady zavázeli v tom rohu. Takže tady to dorazím. Jarda dorazí tady ten pásek plus tady nějaké drobnosti. A je to. Tady se podívám, proč je to tady tak jako vynechaný, ale... No tam není totiž ani plodina, tam je furt ještě. Nechápu, proč to ukazuje plevel, když tam asi plevel není. Mrzí mě to, no a ještě se podívám, nebo když se někdo podívá na nějaký minulý hnoj, stříkání plevelé, to možná bylo přes den, tak jestli to taky nešlo vidět zezadu. Těžko říct. Nevidět, není vidět, kde to už je, ne, ono není. Takhle. Komplet. Tady se mi nechal, no. A, jedna plevel. Druhá plavela, třetí plavel a čtvrtá plavel. Go! Takže tady ten rožek. No, už to ale nejde moc poznat v tom světle, co je a co není. Ten, kdo nehraje s Precision, myslím, tak to jednoduchý, tam stříkáte pole komplet. Ta plevel je všude, tady je jenom takhle lokálně právě. Já to dělám následovně. Jo, je tam nějaká ta plevel, ale to je mimo plodinu, takže těch balíků mi to vůbec nezajímá. A ještě tady někde si myslím, že to není. Takový ten trojúhelník. Ty máš hotovo? Je tady trošku a já už si myslím, že tady je hotový. Finito to ende. Jo, super. Takže máme postříkáno a můžeme to jít vyložit. Jako co mi štve, že na tom, na té trávě ta plevel neroste, protože pak to tam nemůžeme ošetřit a tím pádem nedosáhneme nikdy 100% skóre u louky, tím pádem nedosáhneme celkovýho skóre 100%. I když jsme to přeorali, udělali jsme z toho pole, tak v trávě plevel neroste.
ale přitom to vyhazuje tím pádem jenom skóre 57, protože redukce plvele tady je, ale tady ji neuděláme. Já si myslím, že to nemá cenu ani zkoušet, že? Jezdí po té louce, po stikovačem. Asi ne. Že by to jako aspoň vzalo. Aj, ta krajta. Já to vyložím tady někde. Hop, a je to. Zajedem to vrátit. A můžeme pokračovat v dalších pracích. Jediný co jarno, možná dáme žrádlo tam kravám a siláž tam ještě máme, asi že nahromadě nebo něco. Čak tu jsme vezli, no? Já vím, ale ty jsi tam hodně, hodně odsypal, já nevím, kolik toho zbylo. My jsme pak ještě přece posouvali čas, takže nevím, kolik vůbec bylo ve blečce. No, nepojedu s kratkou, mám ty široký kola. Už půlku vlečky jsem tam vlastně tehdy vysypal. No já právě nevím, jestli netěká i víc, ale uvidíme. Tak to by nám mělo ale snad vyjít na druhý den. Když tak si příště zase na streamu dovezeme vlečku. Menší hromádka tu je, ale teď vidím, že už zmizla paleta s tím. Nevadí, však dáme tam další. Tak, já to mám odvezeno, vracím se na farmu, hodím si klasicky kola. Ty jo, jestli tam dojedu s takovou. Hehe. Tak, zpátky na farmě. Bral jsem to. Zajdu do dílny. Prdne tam ty kola a jdeme navážet. Ty bys mohl když tak pick-upem navážit to žrádlo, teoreticky těm kravám. Jestli to bude můžu. Potřeba. A já zatím navezu ty palety a takový ty kraviny, co chybíjou. Co papáš dobrého? To fife. To fife. Vojta úzká, ne, my chceme klasická. Standard. Aby si neprodal traktor jak Jarin, kdysi. Konfigurovala, až ho prodala. To bylo hned na té první mapě, že myslím? Úplně. To bylo v 19, ne? Nebo to bylo v 19? Já vím, že skonfiguroval, najednou říkal, nebo traktor. Tam je totiž opravit a prodat, a to je hned vedle sebe a ono to trošičku mate, no. Hej, máš tady psa, už mu dal dneska do prohlubně? Ne, jako, já pomluvím, když tak. Tak já tam zajedu, pěšky se mi nechce. Dva z traktorů a pes. No jo. A už letí, dívej se na něho. Jak letí, ty jo, cítíš rádlo a skrz barák to zase vezme. Ale on je takový v tom slow motionu. Oj, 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 kde máme? Tamhle máme. Jak jsme na tom? Siláž tu ještě nějaká je, seno není. A já tam mám co? Na baléky, takže. Hodíme tam dva baléky sena. Jarda bude vozit to žrádlo. A pak hodíme vidle a převezeme ty palety a...
Tyhle věci. Počkej, to je sláma, tam je seno, tam není. No, když jsem minule se nadal dva balíky sena, už to zmizlo. A jsou druhé zpátky. Tady to žije na té farmě, všechny dva stroje jezdí. Ať trošku vidím. Tak to zvednem. Jo, no tak to je fakt, když plivne ta hromádka, to je siláže. Super. To je hotovo. Tak první tam dáme ty zříkal, došlo ty aditiva, ne, jenom, co to je, jak se to má, já to vždycky zapomenu. No. Minerální příměs. Ano, minerální příměs. Jsi uvědomělý. Správný voják československé armády musí být uvědomělý. Kefalin. Minule nechtělo fungovat to dostávání vidlí, už to funguje. Taky zajímavý. Zajel jsem pod vlečku. No a my jsme se bavili o tom, že by se mohli prodávat nějaké ty výrobky mléčné a přitom máme palety na vlečce, nemáme místo. To jsem chtěl a jo, už vím, co jsem chtěl, uklidit ty herbicidy pod střechu. A myslím, to bych že, mohl, no. Myslím, že to rovnou portnem na ráno, ne? Jak dáš to žrádlo, nebo něco se dá ještě dal jsem tady jsem dal žrádlo a ještě vodu. To je už moc neměli, no. A žrádlo spotřebovali plnou vlečku, nebo ne? Půlku. OK, takže to nemá cenu teďka řešit, to pořešíme až taky ráno. Tak to odvezeme. Uklízíme tady malinko. Hele, tady mám ještě herbicid. Takže 2000 jsem měl. Nedobíral jsem ten od nás. Hi. Ještě teoreticky bys mohli vyvozit dnu a mezi tím posunu ten čas. Tam, kolik se to udělá? Tam bylo 4000, že? Nebo 5? To což je půlka. Aha, tak to ne, to uděláme ráno. Máme hotovo, pouklízíno, Jarinda vodu a tím pádem posouváme na listopad. No, ale listopad začneme až na streamu potom pořádně rozjíždět. Já tam hodím asi šufán. Hodím ještě silán, až se tam vejde. Tím pádem, když hnoje tam moc není. Jo, to jsem si chtěl podívat na ty výrobny. Ale no, když tak můžeš posouvat. Tam není nic moc, tam bude 5 palet dohromady 6.
Takže to je možný, že jsi tam byl minule to prodávat. Je fakt, že teďka jsme dlouho dělali ty dvě pole, takže ne, nevím, jestli to bylo jakoby minulý měsíc ten prodej. To hrnulo s tím betonem, jak se to vykresluje, to je hrozný. Jo, já tam jenom vysypu tu jednu šuf, ten jeden šifán siláže a... Nevím, jestli na tu siláž by nebyly lepší ty vidle na siláž, ale jestli mohou větší kapacitu, to bych kecal. Tak. A ty jo, já to musím doběhnout pešky, tam vlastně nemáme žádný stroj. Musím je koupit nějaký mini vozítko za tisícovku a dát si ho ke dveřím. Co to bylo? Co potřebuješ u dveří? Tady mám albio krávy u prostředka. Zdraví 100%, no. Krmivo 1000. 100 000, voda 25 000. Když to ukazuje, jde si uprostřed plochy. A co se ptala, na co se ptal? Teď zase nevím. Ty jsi to zamluvil teďka tím. No. Tak dáme to na 8. Zkusíme. Jo, už. Tak nám noci lehce sprchlo. Náklady na pronájem. My jsme vrátili vlastně do pytle. Ty stroje půjčený, Jeliny. Hihi. Pro najaté položky, já si myslím, že to máme koupený ten Icarus. Isaria Scout. Dobrý. Já si myslím, že pro našek to utnem. Máme hotový ten postřík. Teďka my tady poklidíme a začneme rovnou prodávat té siláže. Těch baléků, to co jsme chtěli dělat, nakonec řekli, že to posuneme kvůli ceně, nebude tam moc velký rozdíl. Ale nějaký přece, ano. Dokonce ani výrobna nějak moc nespracovala ty věci. Paleta plná. Jakoby to nefungovalo vůbec přes noc, mi přijde. Dobrý. Takže klasika. Začneme příště krmením, pro dnešek to bude vše, já se teda rozloučím s Jarinem. Nazdar. Nazdar. Ahoj. Ještě něco? Máš tam ještě nějaký finský pozdrav? Italský pozdrav? Napříště si to můžeš připravit? Všecko? Dobře. A kdyby náhodou minule tady byl nějaký Řek, jsem se díval, tak kdyby řecky se naučil, tak by to bylo úplně špica. No a samozřejmě rozloučím se s váma. Uvidíme se příště, napište o noťte a budu se těšit. Čau. Čau. No jo. Čau, čau, pes.